Takže zdravím vás u našeho videa. Toto je video z Need for Speed Underground. Je na moje jméno Matěj. Ne, back! Co to za... Tohle je mý auto. My jezdíme jako šílence. To půjde. Počkejte. Vidíte, počkejte. Tyhle ty auta nejsou až tak vybavený. Tohle není vybavený auto. Máme ještě silnější. Fuck. Že se tu nedají zničit ty auta. Takže uvidíte, co miluji. Hned uvidíte, co miluji. Podívejte se. Plnou rychlostí nabudeme do takového auta. A nám to čo spravilo? Nič. Tamto auto tam zastavilo. Tečumte. Miluji tohle. Drifty. Tento nevyšiel. Sorry. Tam jsme chceli jít. Už skoro jsem asi zatočil. A možná mě teď... Počkejte. Options. Audio. Dobre. Master volume. Už tak tolik tady to nehočí. No a tu je nejlepší to, že my si můžeme jezdit jak chceme. Můžeme 106, 111, pane bože. Překračujeme rychlosti, jak jdeme z tamtoho města do města. Oh, fuck you. Zkusme zpomalili. Ej, more, amore, che la vista, kista. Už proti smere. A někomu to vadí, tak nech napíše do komentu. A ak někomu vadí, že jazdím v protismere, nech to napíše do komentu. Fakač. Ty jo, ty čurák. No, takže víte, co máte dělat, když se vám nelíbí má jízda v protisměru a ty narážky. Já to pak v druhém dílu už to nebudu dělat. Takže to víte, jak je s tím, že ble. A to by na úvodný diel z toho stačilo. Čauko, zdravím.